Rozdíl mezi nacisty z dob válek a neonacisty, jaké můžeme vidět dnes, je nejen v jejich přesvědčení. Dřívější nacista, jak ho známe už jen z filmů a knih, byl veden svým vlastenectvím, přesvědčením a někdy i fanatismem. Byl přesvědčen, že pomáhá své vlasti a pro vůdce by udělal téměř cokoliv. Vlast a vůdce, to pro něj bylo to hlavní. I kdyby o svém poslání přesvědčen nebyl, tlak doby by ho donutil. Dnešní neonacista ovšem žádného vůdce nemá a paradoxně se staví i proti své vlasti. Tvrdí, že bojuje proti národnostním menšinám a své činy opírá o jejich problémovost. Neuvědomuje si však, že se sám staví na stranu problémové menšiny obyvatel. Jejich nenávist může mít velikou spoustu důvodů, ale žádný není oprávněný. Ten hlavní je však nátlak společnosti a médií. Časopis Reflex uveřejnil článek, ve kterém tvrdí, cituji, je to banda idiotů, spojuje více či méně aktivní členství či sympatie k jejich pohrobkovi DSSS. Podobně smýšlejících může být v České republice 5, na nejvýše 10 tisíc. Konec citace. Zobrazuje také reakce některých českých neonacistů na sociální síti Facebook, kteří veřejně komentovali fotografii českého páru Černocha a Bělošky. Vytvořili pod fotkou snůšku nenávistných nadávek a textů, které nikam nevedou. Jejich nenávist k páru jen kvůli barvě pleti nepramení ze špatných zkušeností z Černochy, ale plyne z mediálního a společenského nátlaku, který schvaluje a téměř tvrdí, že míchat barvy je špatné. Proč byste to tvrdili i vy? Když někdo bude špatně mluvit o takzvaně barevných lidech, dokážete mu říct, že se mýlí? Nebo se přidáte ke skupinovému názoru, který se šíří jako mor? Je lehčí se přidat ke skupině, ale ztrácíte tak vlastní názor a vlastní hodnotu. Zkuste poslechnout sami sebe. Odlište se.